11. srpna 1999. V Alpách je v poledne tma. Ve střední Evropě nastalo úplné zatmění. Klášter Kremsmünster v Rakousku leží uprostřed pásu totality. Tam, kde je zatmění nejtemnější. Ve věži staré observatoře je kyvadlo dlouhé 63 metrů. Leon Foucault v roce 1850 použil přesně takové k tomu, aby dokázal otáčení Země. 11. srpna 1999 je zajišťovací lanko kyvadla přerušeno. Pohyb kyvadla je zaznamenán na video. Nejdříve se kývá podle očekávání se změnou 11 stupňů za hodinu ve směru hodinových ručiček. Ale po 6 hodinách, po skončení zatmění, se kyvadlo zřetelně kývá mimo pravidelná měření. Jedno možné vysvětlení by existovalo. Země se pod kyvadlem otáčí neobvykle rychle. Stín měsíce opouští Rakousko a přesunuje se do Turecka. Seismografy zaznamenávají lokální otřesy země. Velké zemětřesení, které následuje, zabije 20 000 lidí. Má to souvislost se zatměním? Prima uvádí nečekaná budoucnost. O 7 let později, v březnu 2006, čeká Turecko další zatmění. Mnoho lidí si pamatuje katastrofu z roku 1999 a ukrývá se v rychle postavených stanových městečkách. Turecký vědec, který veřejně spojuje zemětřesení se zatměním, je vyšetřován pro šíření poplašné zprávy. Nikdo si není jistý tím, co to všechno znamená, ale existují vědci, kteří si myslí, že mají vysvětlení. Pokud mají pravdu, důsledky jsou pro planetu ještě větší než hrůzy zemětřesení. Na začátku našeho vyprávění je čas. Po tisíce let lidé určovali čas tak, že měřili otáčení Země. Vše začalo slunečními hodinami. Době mezi 2 kulminacemi slunce se říkalo sluneční den. Dnes používáme atomové hodiny, protože Země se otáčí nepravidelně. Mimořádně přesný atomový čas se musí pravidelně přizpůsobit měnícímu se otáčení Země. V Německu to provádí Národní meteorologický institut. Sekunda jako základní časová jednotka v moderním systému byla definována kolem roku 1900 na základě otáčení Země, ale rychlost otáčení Země se v čase mění, a to nejméně ze 2 důvodů. Tření zemských ker zpomaluje otáčení a dochází ke změnám v rozložení zemské masy, a to jak na povrchu, tak uvnitř Země. Je nutné přidávat opravné vteřiny. Během posledních 30 let potřebujeme průměrně každých 18 měsíců 1 opravnou vteřinu navíc. Vychází tedy zhruba 0,7 sekundy navíc na 1 rok. Nezdá se to být mnoho. Tyto krásné hodiny s 5 setrvačníky to ani nedokáží změřit. Ale když spojíte všechny tyhle maličké rozdíly dohromady, dostanete omračující výsledek. Existuje vědecký důkaz, že přibližně před 900 miliony let trval den pouze 18 hodin. Profesor Konstantin Meil se zabývá fyzikálním polem a vypracoval speciální studii na zpomalení zemské rotace. Nezajímá se pouze o části hodinového ústrojí, ale o všechna otáčející se tělesa. Vezměme si krasobruslaře. Před více než stoletím začali využívat jeden fascinující jev. Když dá krasobruslařka při piruetě ruce k sobě, může se točit mnohem rychleji, protože její tělesná hmotnost je soustředěná blíže k ose těla. A když ruce roztáhne, otáčení se zpomalí. Je to zákon o zachování momentu hybnosti. Tento zákon platí i pro otáčející se Zemi.
Tření zemských ker není vůbec tak silné, aby vysvětlovalo zpomalování zemské rotace. Podle zákona o zachování momentu hybnosti musí zpomalování Země kráčet ruku v ruce se zvětšováním planety. Podle výpočtů by zpomalení Země o 0,7 sekundy ročně odpovídalo nárůstu průměru zeměkoule o 19 cm. Lidé pozorují naši planetu z vesmíru pouze 50 let ze 4 miliard let její existence. Ale i během této doby ji dokázali změřit zcela novým a přesnějším způsobem. NASA sestavila speciální geofyzikální mapu Země, která, jak se zdá, ukazuje skutečnost, že planeta doslova praská ve švech. V Tichém oceánu zemská kůra praská každoročně až o 15 cm. V Atlantickém o 3 až 4 cm. Tam, kde se zemská kůra trhá, stoupají proudy sopečného prachu. Je toto onen růst, který profesor Mail hledá? Člověk, který tuto mapu sestavil, si to nemyslí. Geofyzik Paul Louman si stejně jako většina ostatních fyziků myslí, že svět zůstane vždycky stejně velký. Vysvětluje to na deskové tektonice, v tomto případě na desce Nazca v Jižním Tichém oceánu. Protože se pohybuje na východ, jinými slovy doprava, bude deska Nazca pokračovat dál, až se setká s peruánsko-čilským příkopem, což je subdukční zóna, a pak bude pozvolna pokračovat dolů 400 až 500 kilometrů pod Jižní Ameriku. V těchto hloubkách dochází k takzvané subdukci. Když se srazí dvě kontinentální desky, zasouvá se jedna pod tu druhou. Oceánská kůra je tlačena pod pevninskou kůru. Klesne do horních vrstev magmatu a tam se roztaví. Celkově se tedy pohyby kontinentálních desek vzájemně vyruší. Ale je možné subdukci dokázat? Něco, co je 400-500 kilometrů hluboko, měřit nemůžete, ale tady všude dochází k zemětřesením. A kdykoliv k nějakému dojde, tak seismologové poznají, kde došlo k dislokaci, která subdukční zóna se pohnula, kterým směrem se pohnula a jak rychle se pohnula. Tento model deskové tektoniky, tedy že se posouvání vzájemně vyruší, odmítají zastánci zvětšující se Země. Ale oba tábory odvozují své myšlenky z teorií polárního badatele Alfreda Wegenera. Než v roce 1930 zemřel v grónském ledu, vytvořil teorii kontinentálního driftu. O 30 let později se z ní stala desková tektonika. Wegener zjistil, že pobřeží Afriky a Jižní Ameriky do sebe zapadají tak přesně, že kdysi museli být součástí většího kontinentu, který se rozlomil. Opětovně sestavil superkontinent nazvaný Pangea. Patřily k němu všechny pevninské masivy, které známe dnes. Byly spojeny v jeden obrovský ostrov, který vyčníval z celosvětového oceánu. Ale Wegenerovy teorie se dají vyložit i jinak. Když byl Wegener ještě naživu, fyzik Otto Christoph Hilgenberg jeho teorie rozvinul. Hilgenbergova dcera ukazuje řadu globusů, které udělal v roce 1933. Na prvním do sebe kontinenty zapadají na mnohem menší zeměkouli. V této fázi je ještě neoddělují žádné oceány. Globusy ukazují stále se zvětšující planetu. Hilgenberg publikoval svoji teorii o rostoucí zeměkouli. Vnitřní dvůr hlavní budovy Technické univerzity v Berlíně. Hilgenbergovy globusy tady byly vystaveny 2 roky díky iniciativě geologa Karla Heinze Jakoba. Ale pak došlo k námitkám a globusy byly odstraněny. Dnes univerzita profesoru Jakobovi nedovolí, aby na toto téma na její půdě poskytl rozhovor. V dnešních vědeckých kruzích nechce nikdo o teorii zvětšující se Země ani slyšet. Uznávaní geologové a výzkumné skupiny se obrátili k jiným tématům. Pouhá zmínka o zvětšování Země postačí k vyvolání rozhořčení.
Nebylo tomu tak vždycky. V roce 1965 mělo zvětšování Země dokonce svůj vlastní televizní pořad. Profesor Heinz Haber, tehdejší vědecký poradce německé televize, nafoukl svět. Myslím, že můžete velice hezky vidět, jak se tyto dva kontinenty od sebe oddělují a jak vzniká Atlantik v charakteristickém tvaru S. Podle teorie zvětšování byla Země před stovkami milionů let zhruba poloviční, než jaká je dnes. A to znamená, že kontinenty pokrývaly téměř celý zemský povrch. Pokud je tato teorie správná, Země se výrazně zvětšila a oceány se vytvořily během posledních 300 milionů let. Profesor Jakob je spolueditorem knihy se seznamem více než 1000 vědeckých článků o teorii zvětšující se Země. Jeho specializací je ložisková geologie. Během výzkumu, který trvá 45 let, často narazil na jev, jako je tento. Na velkou prasklinu v pevné žule, kterou brzy vyplní minerály. Z těch se stanou fluority, které se komerčně těží. Tato obrovská fluoritová chodba se nachází v jednom dole v Bavorsku. Profesor Jakob si je jistý, že tuhle prasklinu si nevynutil pohyb při zemětřesení, ale že se rozevírala velice pomalu. Jsou tady místa, kde stále ještě vidíte fluorid vyplňovat prostor mezi žulovými stěnami v podobě pruhů minerálních struktur. Tu a tam jsou v nich uložené fragmenty granitu. Konvenční geologie nedokáže vysvětlit, proč jsou tyto úlomky ve fluoritu místo toho, aby spadly do praskliny. Pokud by se prasklina rozevřela rychle, jako při zemětřesení, úlomky by spadly dolů, jenže jsou pořád nahoře. Na to, aby takovou prasklinu minerály vyplnili, je potřeba mnoha let. Všichni máme za to, že tahle prasklina musela vzniknout, aby udělala cestu něčemu jinému. Ale nebylo to, jak naznačují aktuálně přijímané teorie, hydrotermálními roztoky postupujícími směrem vzhůru, díky kterým se vytvořily minerály. Je mnohem pravděpodobnější, že se tam vtlačily ze sousední skalní stěny. Proto se prasklina musela rozevřít velice pomalu. Hilgenberg byl první, kdo předložil tento model ve své teorii zvětšování a zanechal nákresy, které ukazují, jak změny v zakřivení Země mohly vytvořit trhliny, jako je tato. Podobné praskliny můžete studovat i na zemském povrchu. Tahle 30metrová stěna z křemene vyplnila prostor vytvořený prasklinou v zemské kůře. Měkčí nadložní hornina, která ji obklopovala, zmizela během 275 milionů let následkem eroze. Tato stěna z křemene v Bavorsku vede rovnoběžně s nedalekými fluoritovými chodbami a geologicky s nimi souvisí. To, co vidíme, je pouze zlomek stěny, která pokračuje v délce 160 kilometrů. Dnes již nevidíme zvednutí zemského povrchu o několik set metrů, což bylo spojeno s touto událostí. Pro tuto strukturu mám pouze jediné vysvětlení. A to je zvětšení Země. Cestou zpátky do Berlína se profesor Jakob účastní přednášky v saském Werdau. Klaus Vogel představuje globusy, které používá k demonstraci zvětšení Země. Při něm našel jiný způsob, jak spojit kontinenty na menším starém globusu. Jeho výtvory jsou unikátní. Toto je jeho mistrovské dílo. Svět ve světě. Kontinenty zůstávají ve stejné pozici i vztahu jeden ke druhému a vzájemně se vůči sobě neotáčejí. Jejich obrysy se moc nezměnily. Jednoduše se paprskovitě oddálily. Vogel usilovně pracoval, aby ve své dílně vytvořil simulaci zvětšování Země.
teď přilepuje kousky na gumový míč. Kontinentům jsem udělal 2 vrstvy, protože pevninská kůra je značně silnější než oceánská. Takhle je to realističtější. Chci ukázat, že když se kůra natáhne, tak ve svém nejslabším bodě praskne. A tam, jak vidíme, se objevují oceány. A když Vogel svou zeměkouli nafoukl, tak se kontinenty, v tomto případě Antarktida a Austrálie, od sebe oddělily. Tady je Austrálie a tady Kalifornie. Mezi nimi vznikl ten nejstarší oceán. Tichý oceán. Podíváte-li se na oceánské dno, vidíte něco úžasného. Rodí se hory. Oceánská kůra se trhá. Trhlinami je vzhůru vytlačována žhavá láva a plyny a tak se vytvářejí hory. Tyto události hovoří pro rostoucí zemi. Podmořské hory někdy narostou do takové výšky, že se syčící a bublající vynoří z moře. Nejlepším příkladem je Island. Ostrov gejzírů není nic jiného než viditelný středoatlantský rift. Island má své vlastní trhliny nad vodou, které jasně dokladují, že euroazijská a severoamerická deska se od sebe vzdalují. A čím se dá vysvětlit horský hřbet uprostřed kontinentu? Podle deskové tektoniky vznikají tyto hory při střetu 2 desek, v tomto případě 2 kontinentálních. V místě jejich střetu nutí tlak skály pohybovat se směrem vzhůru. Takto se například stále po miliony let utvářejí Himaláje. Druhý příklad ukazuje, co se stane, když se setká oceánská deska s pevninskou. Vzpomínáte si na teorii, že oceánská deska zajede pod pevninskou a pokračuje do hloubky? Síly, které se zde uvolňují, mohou také vytvořit hory. To by například vysvětlovalo původ And podle teorie deskové tektoniky. Ale příznivci teorie zvětšování země mají už dávno vlastní vysvětlení. Mohu to srozumitelně demonstrovat na své pěsti. Řekněme, že tohle je země v dávné minulosti. Pěst je pevně sevřená a kůže na ní je hladká. Pokud se země zvětší, je to, jako bych pěst povoloval. Zakřivení mé ruky je ploší. Nyní můžete velice zřetelně vidět, že se zvedá kůže, která vypadá jako horské hřbety. Hilgenberg nakreslil podobné zvrásnění před 75 lety, ale tento model už není akceptován. Profesor Jakob vytvořil novou teorii, která, jak doufá, vyvrátí jeden z hlavních argumentů, který zastánci deskové tektoniky používají proti teorii zvětšování země. Říkají, že horské hřbety může vytvořit pouze střed kontinentálních desek. Při řadě experimentů prováděných během několika let Jakob naplnil sklenice pískem a nahoru i dolů umístil kovové elektrody. Jakob písek navlhčil, uzavřel sklenici a připojil elektrody k 1,5 voltové baterii. Videokamera nasnímala několik následujících týdnů. Tyto záběry jsou výrazně zrychlené. Nejdříve se vytvořila vrstva železité soli. Během srážení vznikly útvary podobné pruhům. Tyto elektrochemické procesy jsou vědě prakticky neznámé. Pro geologii by mohly být naprosto zásadní. Podobné elektrochemické procesy mohly vytvořit obrovské pruhy minerálů, které jsme viděli v pevné skále. To se dá srovnat s procesem, při kterém vznikají útvary tak, že se utvoří samy. Elektrické pole, které vytvořila baterie ze svítilny, je mnohem slabší než pole, která naměříme v přírodě. I tak se v tomto slabém poli vytvářejí zvrásněné útvary podobné horám, které popírají zemskou přitažlivost. Ekvivalentní útvary v přírodě odhalila eroze.
Profesor Jakob je přesvědčený, že mechanické síly deskové tektoniky nejsou jediným faktorem stojícím za vytvořením hor. Zásadní roli hrají chemické reakce ovlivněné působením elektřiny. Platí to i o velehorách, jako jsou Alpy a Himaláje. Skutečnost, že se takto dají vysvětlit hory vzniklé vrásněním, dodává této teorii mnohem větší šanci na vysvětlení vzniku hor, než kterékoliv jiné geologické teorie. Jakobova zjištění nejsou důkazem zvětšování Země, ale tuto teorii podporují, protože desková tektonika v tomto případě pro vysvětlení vzniku hor nutná není. Pokud je toto všechno důkaz, že Země skutečně roste, pak je otázkou proč. Pokusů to vysvětlit bylo mnoho. Například, že se Země díky vnitřnímu žáru rozpíná jako balón. Hilgenberg si myslel, že Země roste díky pohlcování kosmického éteru. Dlouho platila myšlenka, že médium potřebné k tomu, aby neslo světelné paprsky, existuje. Pak držitel Nobelovy ceny Paul Dirac přišel s teorií, že přitažlivost by mohla klesat, protože se vesmír rozpíná. Pokud se přitažlivost pomalu zmenšuje, tak to platí i pro tlak, který u sebe udržuje různé druhy hmoty, ze kterých se Země skládá. A protože se zmenšuje tlak, může se Země rozpínat. Pokud se přitažlivost zmenšuje, pak před stovkami milionů let musela být mnohem větší než dnes. Ale tehdy na Zemi vládli dinosauři. A to nějak nesedí. Jestli byla přitažlivost v dobách dinosaurů větší než dnes, měli bychom problém s tím, jak vysvětlit velikost, které dosahovali. Museli by být malí a pevní. Já si myslím, že to s přitažlivostí nemá nic společného, že je to spojeno s jejich fyziologií. Jednoduše byli stavěni jinak než savci a proto mohli narůst větší. Největší dinosauři pravděpodobně vážili až 100 tun. Pořád ještě nevíme, jak mohli narůst do takové velikosti. Existuje spousta teorií. Profesor Mail i Jakob jednu z nich sdílejí. Setkávají se ve Frankfurtu pod replikou Tyrannosaura rexe. Podívejte se na tohle. Lidé se zoufale snaží zjistit, jak mohl dinosaurus stát a nést všechnu tu váhu. Dinosauři se museli pod váhou 80 tun zhroutit, jejich kosti nemohly tolik unést. Ale jejich velikost lze nejsnáze vysvětlit tím, že v dobách, kdy žili, byla zemská přitažlivost mnohem slabší. Já si myslím, že se od té doby musela zemská přitažlivost zvětšit. A to je možné jenom díky zvýšení hmoty Země. Ano, taky znám hodně paleontologů, kteří si myslí to samé, ale neodvažují se to říct otevřeně. Dnešní vědecký svět vám prostě absolutně nedovolí hovořit o nárůstu hmoty Země. Aby se hmota naší Země zvětšovala, musí odněkud něco přibývat. A jediným možným zdrojem je vesmír. Hilgenberg věřil, že za to může éter, ale na kosmický éter jakožto zdroj tohoto nárůstu už nevěříme, protože Albert Einstein éter zrušil a prohlásil ho za nadbytečný. Poté byla objevena další elementární částice. Vzniká během jaderných reakcí ve hvězdách a proto i v našem Slunci. Jde o neutrino. Protože neutrina nemají elektrický náboj a téměř žádnou hmotnost, provrtávají se Zemí patrně bez toho, aniž ji ovlivnili. Podle nejnovějších výzkumů prochází jen ze samotného Slunce každou sekundu 60 miliard neutrin plochou o velikosti nehtu palce. U teorie zvětšování Země nastává problém v tom, že nemáme adekvátní fyzikální model, na kterém bychom zvětšování vysvětlili. Já osobně věřím v energii neutrin. Domnívám se, že jejich záření z vesmíru a ze Slunce je pohlcováno zemským jádrem a následně převáděno na hmotu.
Pro ty, kteří jsou vědecky pravověrní, je to naprosté kacířství. Mailova hypotéza o neutrinové energii by nejen vysvětlovala růst Země, ale také by otřásla některými základy moderní fyziky. Jeho hypotéza rozvinula teorii elektromagnetického pole, kterou publikoval v roce 1990. Je to matematický vzorec, který dokonce umožňuje množství neutrin spočítat. Vědecký svět Mailovu teorii nepřijal. Ale zdá se, že jeho teorie často vyvolávají více otázek než odpovědí. V 80. letech byl v Abruzzi, kousek od Říma, zahájen nejambicioznější projekt moderní fyziky. 1400 metrů pod pohořím Gran Sasso byly vyhloubeny 3 gigantické jeskyně. Každá jeskyně obsahovala obrovskou laboratoř pro výzkum neutrin. Tyto laboratoře jsou chráněny před ostatními zdroji kosmického a atmosférického záření. Dostanou se do nich pouze neutrina. V 90. letech experiment Galax, zde je vidět jeho model, prokázal existenci neutrin pocházejících ze Slunce. Z počtu jejich detekcí mohli vědci vypočítat počet neutrin procházejících Zemí. A zjistili, že je jich pouze polovina počtu, který očekávali. Vědci, kteří se v té době zabývali částicemi, měli najednou problém. Deficit neutrin. Dnes víme, že existují 3 druhy neutrin. A deficit neutrin lze vysvětlit skutečností, že neutrina se mění z jednoho typu na jiný. A protože experimenty, které byly až do této chvíle provedeny, zaznamenávaly pouze jeden druh neutrin, tak vznikl deficit počtu neutrin, který ovšem vědci očekávali. Ale to se brzy změní. Během experimentu Opera, který byl zahájen v květnu roku 2006, jsou neutrina vystřelována z urychlovače částic CERN poblíž Ženevy a procházejí Zemí do Gran Sassa. Očekává se, že do 5 let detektory prokáží, že neutrina mohou oscilovat. To znamená, že se mění z jednoho typu na jiný. Začínáme paprskem, který vzniká v CERNu 700 km odtud. Je to paprsek neutrin pouze jednoho druhu. My chceme detekovat nejen tato neutrina, ale také podobu neutrin jiného druhu. A tak se konečně ověří, zda skutečně mohou neutrina oscilovat. Znamenalo by to, že neutrina mají nějakou hmotnost. Zatím totiž není známo, jestli nějakou hmotnost mají, anebo ne. A pro dnešní fyziku je to důležitá otázka. Prvním vědcem, který popsal neutrinové záření a také sám jeho energii využíval, byl Srb Nikola Tesla. V roce 1884 odešel do Spojených států. Tam se stal velkým konkurentem Edisona. Edison upřednostňoval stejnosměrný proud, zatímco Tesla se zastával střídavého, třífázového. Vítězem se stal proud střídavý. Ačkoliv bylo Teslovi uděleno více než 700 patentů a podle Nejvyššího soudu Spojených států by měl být uznán za otce bezdrátového přenosu, jeho práce je dnes téměř neznámá. V den 150. výročí jeho narození byla ve švýcarském federálním technologickém institutu v Curychu zahájena speciální výstava. Švýcarská Teslova společnost pozvala Konstantina Maila, aby pronesl hlavní projev. Mail citoval téměř zapomenutý článek z New York Times z 6. února 1932. Tesla v něm popsal druh záření, které pochází ze Slunce, skládá se z neuvěřitelně malých částic a dokáže projít 1000 kilometry pevné hmoty. Dnes v něm poznáváme vlastnosti neutrinového záření. Tesla dokonce prohlásil, že se toto záření pohybuje větší rychlostí než rychlostí světla. To byl možná důvod, proč se nikdy nespřátelil s Einsteinem. Tesla postavil v Kolorádu a na Long Islandu velké sférické antény. Chtěli je použít nejen k přenosu radiových signálů kolem celého světa, ale také k přenosu elektřiny bez kabelů.
V roce 1898 Tesla demonstroval námořnictvu Spojených států v Madison Square Garden, jak lze řídit loď na dálku radiovými vlnami, ale chtěl ji na dálku i pohánět. Na fluorescenční lampě demonstruje profesor Mail, že energii lze nasát ze vzduchu. Abychom porozuměli tomu, co se děje, musíme vědět, který druh vln k tomu využívá. Elektromagnetické vlnění je příčné vlnění a lze ho přirovnat k vlnám, které se vytvoří, když hodíte do vody kámen. Ale existuje i jiný druh vlnění. Podélné vlnění neboli tlakové vlny, jako ty, které vytváří tato hračka. Vytváří jeden kroužek kouře za druhým, letící směrem dopředu. Zvuk je podélné vlnění a to je druh vlnění, které se zde využívá. Mail jim říká Teslovy vlny. Využil a rozvinul Teslovy výzkumy. Jeho model lodi má na palubě pouze elektrický motor a anténu. Teslovu anténu. Loď se pohybuje na vodě bez baterií a bez jakýchkoliv kabelů. A tady máme jev, kdy můžeme rozsvítit lampu, aniž bychom k ní měli připojený jakýkoliv zdroj elektrického proudu. Vše lze vysvětlit uzavřeným oscilačním obvodem, ve kterém je otevřený kondenzátor, aby šla některá pole šířit i zvenku a aby šel z okolního pole extrahovat nějaký druh energie. Nikola Tesla tento jev blíže prozkoumal a dokázal, že tato energie může procházet zemí. Protože tuto vlastnost i schopnost procházet hmotou má pouze energie neutrin, předpokládáme, že máme co dočinění právě s ní. Neutrinová energie z vesmíru. Výbuchy supernov vytvářejí silné spršky neutrin. Má se za to, že významným zdrojem neutrin jsou také černé díry vyskytující se v mnoha galaxiích. Ale v černých dírách je přitažlivost tak velká, že z nich neunikne ani světlo. Pokud se to podaří neutrinům, musí být rychlejší než světlo. To způsobuje částicovým fyzikům malý problém, protože podle jejich nejnovějších výzkumů mají neutrina hmotnost. Ale podle Einsteina se nic, co má hmotnost, nemůže pohybovat rychleji než rychlostí světla. A otázek je víc. V roce 2002 získal Nobelovu cenu za fyziku japonský vědec Masatoshi Koshiba, zkoumající neutrina. Vypracoval detektor Kamiokande. Toto zařízení učinilo zajímavý objev, totiž, že v noci lze detekovat pouze polovinu neutrin, která lze detekovat ve dne. Od té doby se mezi vědci vede nepřetržitý spor o tom, co se s těmi neutriny stalo. Já si osobně myslím, že tato neutrina nešlo detekovat, protože je absorbovala Země. Ale s touto teorií neutrinové energie protiřečí Mail zavedené částicové fyzice. Ta má za to, že většina neutrin prochází Zemí bez jakékoliv interakce. Pohled na řez Zemí ukazuje, že zemská kůra, na které žijeme, je tenká jako skořápka vajíčka. Pod ní je tekuté magma zemského pláště a v něm se otáčí zemské jádro. Zemské jádro je velice husté a je rozdělené na vnitřní a vnější jádro. Myslím, že v jádru se odehrává proces rozpadu atomů a při něm hrají nesmírně důležitou roli neutrina. Vydávají brzdnou energii a zhmotňují se do podoby částic, díky kterým se zvětšuje hmota Země. Má se za to, že účinek neutrin je zejména silný během zatmění Slunce. Měsíc procházející před Sluncem působí jako čočka a spojuje neutrina. To, jak se zdá, ovlivňuje zemskou rotaci. Při zatmění v roce 1999 byla zaznamenaná odchylka.
V observatoři v Kremsmünsteru v Rakousku se 53metrové kyvadlo během zatmění kývalo a byla zaznamenána odchylka. Kyvadlo se neotáčelo postupně a rovnoměrným pohybem, jak se pod ním otáčela Země. Tento jev, kdy během zatmění dochází k odchylce, není tajemstvím. NASA to oznámila na svých webových stránkách a poprvé ji zaznamenal francouzský laureát Nobelovy ceny Maurice Allais v 50. letech. Allais zachytil podobnou odchylku kyvadla během řady zatmění. Tato odchylka je známa jako Allaisův jev. Nahrávka kyvadla v Kremsmünsteru ukazuje, že 6 hodin po začátku zatmění se kyvadlo kývalo o 10 stupňů mimo očekávaný kurz. Byl to pozoruhodný výsledek. Jedním důvodem může být zrychlení otáčení Země. Ale vzrušení mělo krátký život. Výsledky byly zrušeny, protože následné testy dokázaly, že kremsmünsterské kyvadlo bylo nepřesné. Dnes existuje nová generace přesných kyvadel. Nazývají se parakonická kyvadla a protože jsou vyvážená na kuličce, mohou se kývat všemi směry. Úhel kývání měří laser. Nejnovější měření Ústavu pro výzkum gravitace ukazuje nečekanou změnu tohoto úhlu během zatmění Slunce v září roku 2006. Vědci se nemohou shodnout, co je její příčinou. Profesor Mail zcela odděleně od experimentů s kyvadlem nabízí další důkazy, že otáčení Země se během zatmění Slunce v roce 1999 zrychlilo. Poukazuje na sekundy, které se pravidelně přidávají, aby se upravil čas podle zpomalené zemské rotace. Od roku 1972 byla téměř každý rok přidána opravná vteřina. Ale v letech 1999 až 2005 nebyla nutná žádná opravná sekunda, protože Země se otáčela výrazně rychleji. Je možné, že toto zrychlení bylo způsobeno zatměním Slunce v roce 1999. 5 dní po tomto zatmění zasáhla Turecko, které se nacházelo v epicentru pásu totality, největšího stínu zatmění, vážná zemětřesení. Zemřelo 20 000 lidí. Při projevech o prezentacích Mail tvrdí, že tyto otřesy, a nejen je, mohlo vyvolat zatmění Slunce. Pokud by neutrinové záření propojené Měsícem mělo zasáhnout zemské jádro jen na jedné straně, byl by podle Maila výsledkem nerovnoměrný tlak na jádro. To by pak bylo přitahováno směrem k zemské kůře. Na animaci je tento efekt přehnaně zdůrazněný. Nerovnoměrný tlak by měl za důsledek tlakovou vlnu, která se přenese přes tekuté magma na povrch Země. V březnu roku 2006 došlo nad Evropou k dalšímu částečnému zatmění Slunce. V technologickém parku v Černém lese měl Mail toho dne 29. března přednášku. Pro názorné účely sestavil kyvadlo. Krátce před začátkem zatmění, kdy měl u sebe elektronické hodiny, pronesl profesor odvážnou předpověď. Myslím si, že přijde silné zemětřesení. Ne, když bude stín zatmění přecházet přes Turecko, ale pravděpodobně o několik dní později. Zatmění v západní Evropě jen částečné bylo nad Tureckem a východním Středomořím úplné. Tady vidíme, jak při zatmění v roce 2006 postupoval stín. Pokud se podíváme na Zemi vertikálně, pak zde se nachází zemské jádro. Tyto dvě linie protínají východní Středomoří. Tady můžeme očekávat, že dojde k zemětřesení.
Hned následujícího dne došlo nedaleko Kypru ke středně velkému zemětřesení. Jeho epicentrum nebylo daleko od pásu totality. K tomuto zemětřesení došlo relativně rychle po zatmění. Musíme předpokládat, že to byl prekurzor. Když je zemské jádro uvedeno do pohybu, trvá dost dlouho, než se tlak přenese na povrch země, aby způsobil zemětřesení. 2 dny po zatmění došlo ke středně velkému zemětřesení v moři u Kréty, přesně na okraji pásu totality. Ve stejný den zasáhly silné otřesy západní Irán. Zemřelo nejméně 70 lidí a 1000 jich utrpělo zranění. 5 dní po zatmění začala řada zemětřesení v moři u řeckého ostrova Zakynthos. Po 2 dny nemohli obyvatelé ostrova klidně spát. Bylo to dlouhé období i pro region, kde jsou zemětřesení relativně běžná. Seismologové poukazovali na jev, ale neviděli žádné spojení se zatměním. Šlo o velkou shodu okolností? Profesor Jakob ví, že předpovědět zemětřesení je velmi obtížné a že při každém zatmění slunce dopadá stín na části zemské kůry, které mají jiné složení. Dokážu si představit, že energetické interakce, které se odehrávají v zemské kůře, se buď vzájemně posílí, nebo vykompenzují a tak tuto energii vypotřebují. V každém případě si myslím, že je naléhavě nutné, aby věda zkoumala souvislost mezi zatměním slunce a zemětřeseními v moři a na souši. V roce 2006 bylo záření přicházející ze slunce slabší než v roce 1999. To by mohlo vysvětlit, proč bylo zemětřesení v roce 1999 silnější. Podle neutrinové teorie zvětšování Země vedly variace v kosmickém záření i k nepravidelnému růstu Země. Slunce také roste. Astrofyzici si myslí, že za několik miliard let se ze slunce stane rudý obr a zničí veškerý život na Zemi. Mají s tím něco společného neutrina? Určitě jsou spojená s vytvářením a zánikem ve vesmíru. Je moře neutrin ve vesmíru oním éterem, o kterém Einstein prohlásil, že je nadbytečný? Astrofyzici zastávají velmi střízlivý názor. Říkají, že slunce se zvětší, až spotřebuje palivo pro jadernou fúzi. Profesor Mail vidí věci odlišně. Podle jeho teorie slunce už roste, tak jako Země a ze stejného důvodu. Tím je kosmické neutrinové záření. Slunce nevysílá na Zemi jenom světlo a neutrina, ale i široké spektrum nabitých částic. V závislosti na aktivitě Slunce je sluneční vítr silnější nebo slabší a Země jim jednoduše proplouvá. Magnetické pole Země nám před tímto slunečním zářením nabízí ochranu. Po léta existovaly důvody, aby se tento magnetický štít zeslaboval. Za několik tisíc let dosáhne magnetické pole Země nulové hodnoty a pak se polarita obrátí. Na Zemi už existují místa, která v magnetickém poli vykazují anomálie. Celkem brzy se může vytvořit chaotické magnetické pole s několika póly, až si nakonec severní a jižní pól vymění místa. Vědci si myslí, že k poslednímu přepólování došlo před 700 000 lety, ale spočítali, že by se mělo odehrát každých 200 000 let. To další už má dlouho zpoždění. Hluboko v Abruzzi je podzemní hala laboratoře Gran Sasso. Stojí tu gigantický stroj. Říká se mu neutrinový teleskop. Obsahuje 1000 tun detekční tekutiny, která čeká, aby změřila jedinou událost – dopad neutrin z výbuchu supernovy na Zemi. Bude to výbuch hvězdy obrovské jasnosti a událost, kterou lze v Mléčné dráze spatřit pouze jednou za 100 nebo 200 let. Profesor Mail si myslí, že silný déšť neutrin z výbuchu supernovy může rapidně urychlit růst Země.
a obává se, že neutrinové záření by mohlo ovlivnit změnu zemské polarity. Sluneční vítr se skládá z nabitých částic, které sledují elektrické pole Slunce. Země se tímto polem pohybuje vertikálně. Podle zákona unipolární indukce pak vzniká magnetické pole, které je v pravém úhlu k elektrickému poli a stejně tak je i ke směru pohybu Země. Pokud nárůst neutrinového záření vede dnes k větší sluneční aktivitě, tak bude jeho důsledkem nárůst elektrického a magnetického pole Země. Magnetické pole, jak ho dnes známe na Zemi, zmizí. Jednotlivé magnetické póly se náhle uspořádají jako tyčové magnety ve vnějším magnetickém poli. Až si severní a jižní pól vymění místa díky změně polarity, stane se to samé s kompasem, který se otočí o 180 stupňů a jeho střelka se nasměruje na vnější magnetické pole. A to samé by se mohlo stát se Zemí. Pokud má Mail pravdu a Země se převrátí vzhůru nohama, uvede se do pohybu veškerá voda a zaplaví zeměkouli. Byla by to celosvětová tsunami příšerných rozměrů. Werdau v německém Sasku. Vracíme se za Klausem Vogelem, tvůrcem globusů. Je mu více než 80 let a další velké potopy se nebojí. Zažil konec komunistického východního Německa a ve věku, kdyby šli jiní do důchodu, oživil svou kdysi znárodněnou rodinou stavební firmu. Vogelova sbírka globusů demonstrujících růst Země je unikátní. Neúnavně pracuje na tom, aby je vylepšil a představil světu. Tento projev pronáší na střední škole ve Werdau. Vědci zabývající se Zemí v dobách komunismu Vogla tolerovali a dokonce ho zvali, aby přednášel. Ale to se všechno změnilo. Tito žáci v žádné své učebnici teorii o zvětšující se Zemi nenajdou. Takže Vogla velmi potěší, když mladí lidé projeví o jeho expanzní globusy zájem. Shakespeare to říká nejlépe. Je spousta věcí na nebi a na zemi, i uvnitř země, o kterých v naší filozofii sníme. Vogel přidal k Shakespearovu citátu poznámku, že dnes máme nezvratné znalosti o věcech, které se odehrávají uvnitř země. Takže neexistuje důvod, proč bychom kolem teorie zvětšující se Země postavili zeď mlčení. Problém je v tom, že tato teorie opravdu staví naše současné chápání Země na hlavu. České znění připravili Libor Hruška, překlad Petr Hnilo, dialogy Gustav Bubník, zvuk Tomáš Hříha, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Lucie Petra Svobodová. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2013.